Čahoj, moje jméno je Ogi a já tě vítám u dalšího videa z Fortniteu. Dneska tady máme třetí video z Fortniteu, pokud se nemýlím, zase po dlouhý době. A momentálně jsem teďka v momentě, kdy jsem dosáhl týru 100 a vlastně jsem si unlocknul Omegu, konečně. Uvidíme, jak mi to dneska půjde, zahrajeme si pár her, doufám, že dám výhru poprvé na video, protože já to tady jenom odkliknu takhle. Máme tady celou Omegu, wow, hrozně hustý. Ještě tohle z toho challenge, hezky, ten Omega Harvesting Tool, dobrý. A protože když se podíváme do statistik, tak v prvním videu jsem vám říkal něco ve stylu: no víte, já jako hraju Fortnite už docela dlouho, už několik měsíců, myslím si, že mi to docela jde. A pak jsem vám ukázal statistiky, kde jsem měl v solo 0 vinu, tak ne, už je to trošku lepší, už je tam těch vinů 22. Furt to není nic úžasného, furt si, že jsem strašně špatný, ale myslím si, že už je to lepší než v těch minulých dvou videích, takže jdem to zkusit ještě dneska. Chci si zkusit tu Omegu, protože jsem s ní ještě nikdy nešel, ale včera jsem si koupil tadyhle ten nový skin, který přidali, tady toho detektiva, to je docela jako fakt pěkný skin, ale jak jsem říkal, zkusíme to s tou Omegou, jsem sám zvědavý, jak to půjde. Jsem si víc než 100% jistý, že jste taky zaregistrovali, že v tomhle tom videu není webka. A rozhodl jsem se tak, protože když jsem se koukal zpátky na minulý video, který bylo s webkou, to první nebylo, to druhý zase jo, teď máme to třetí, to zase není, tak jsem si všímal toho svého obličeje, jako jo, co se tam za těch 20 minut událo na té webce. Vůbec nic, já jsem si tam prostě 20 minut zatáčel, jak hraju s otevřenou držkou. Takže jsem si řekl, že to pro jedno video zase zkusíme bez toho a uvidíme. Případně i do dalšího videa zase vrátíme, ale myslím si, že ta webka není zase tak podstatná a že to zvládneme i bez ní. Další věc, pořád hrát jenom na videích solíčka to nikoho nebaví, takže jako jsem si 100% jistý už tentokrát, že do příštího videa vezmu nějakého hosta taky, nevím, jestli to bude youtuber nebo nějaký můj kámoš, to je ve finále jedno, důležitý je, aby ta hra byla na výhru, jasný? Takže určitě to půjde. V jednom z nových updateů taky přidali tady nový markování, že vlastně se takhle označíte a je to fakt strašně dobře vidět, je to hrozně pěkný. Oh my god. Velký poťák, to je jako pěkný, ale zrovna teď úplně nepotřebuju. Jo, bude zde dolů. Tak já jdu tudy má. A nechal mi tu další velký poťák. Pokud není tady za těma dveřma, ne. Jedna taky z novějších věcí je, že strašně nerfili editování. Teďka vlastně se nemůžete přes ně takhle koukat, jako to bylo dřív, takže... Ale to určitě všechno víte, já nevím, proč vám to říkám, stejně to video vyjde pozdě, takže... je to fakt zbytečný. Jo, on je furt tady. To bylo trošku zlý možná ode mě. Dej pokoj, já jsem měl si tu pumpu, já nemám tu pumpu, která tam byla. Ale Borec to docela silně rašnul, no tohle. Další! Dej pokoj. Co to bylo tohle? Všichni se mnou najednou. Ale musím říct, že kluci mi tady přinesli fakt pěkný loot, takže já bych jim za to chtěl poděkovat. Ty smoky nový nechci, nebo smoky, já tomu říkám smoky, jo, on to je nějaký slznej plyn, nebo nevím, jak to ani přeložit pořádně, ale budeme tomu říkat smoky, je to jednodušší. Bylo dozad, že jo? No jasný. Málem frére, málem mě styknul, ale jako dobrý. On mi do toho vždycky tak pěkně vběhnul. No tý huntingy. Jinak jako už jsem smířený, představte si, točil jsem Fortnite 2 hodiny, pár dní zpátky. 2 hodiny jsem ho točil. A za ty 2 hodiny jsem nedal ani jednu výhru a prakticky jsem se jenom stekal. Takže i když nebude vin, tak to na ten YouTube prostě nahraju. Co se taky té webky týče, tak další z možností je, že bych začal streamovat ten Fortnite. A pak bych vlastně z toho dělal odshoty, highlighty, jako vlastně každý, že jo. Ale nevím, jestli se k tomu úplně mám, nevím, jestli úplně chci streamovat Fortnite a jestli vůbec, tak jestli na YouTube nebo na Twitch, to taky nevím. To fakt vůbec nevím, jestli bych chtěl. Ale věřte mi, že jestli k tomu někdy dojde, tak o tom budete vědět, to jako, o nic nepřijdete.
OK, je mi líto tady nechat 4 mini shieldy, takže si ten... takže si to asi vezmu kvůli 26 hápkám, no. Fortnite jsem taky točil s Davem Top 5, myslím si, že ho většina z vás určitě zná. To video je na jeho kanále, normálně jsme hráli, hráli jsme dua. A já jsem tam hrál s pingem asi 120, 150 nebo nějak takhle. A bylo to úplně nehratelný, ale jako bylo mi líto říct, jako, že na to video kašlem nebo tak a zkazit to. Tak říkám fajn, tak to natočíme, není problém, takže jako ty playe, které jsme tam oba dali, nebo hlavně já, tak ty jsou fakt úžasný, na to se můžete podívat do popisku. A teďka hraju třeba na těch 30, což je, neříkám úplně nejlepší, ale furt, to je docela ideální, dá se s tím hrát úplně normálně. A schválně mi do komentů napište, na jaký ping hrajete vy, mě by to docela zajímalo. Třeba Ninja, ten hraje snad na ping 6, nebo 4 nebo 6 snad, nevím, myslím, že jsem to někde zaslech. Což je docela hustý, nazdar. To bylo z okna. Odkud střílíš, frajere? Ale nechci takhle čumět. Jo, tamhle seš, no jasný. Ty vole. Ono zabil ten další, ne, on spadnul, že jo? A co ty tady děláš? Takže tam dole ještě někdo bude. Já si v klidu seberu loot. Jako sebral mi jenom 6 HP, no. Vorec. Ale donesl mi materiály. Je škoda, že jsem ho teda nezabil, že jsem mi nepočítal ten kill. To je sem levý. What the fuck? Co je s těma Chuck Jagama špatně dneska ve hře? Fajn, jeden si vezmu a ten druhý tu nechám. Já si beru Chuck Jag. Už předtím to bylo docela, neříkám extrémní, ale zvrhlý. Čekat 15 vteřin, dávat si prostě Chuck Jag na asi 26 HP. Tak teď si dávám Chuck Jag na 6 HP. Protože je mi prostě strašně líto ho tu nechat. A to tu ten jeden ještě nechám. Ale budu si pamatovat, že to je, když tak se sem vrátím. To je jako v pohodě. Buď je to tam ten, anebo tady je ještě jeden no skin někde. A nebo prostě nějaký jiný hráč. To byly ale nejspíš oni. Fakt nevím. Velký poťák, malý ty vole. To prostě někdo šel a vyhodil to tady. Jako já jsem s ním v pohodě, mě to nevadí, já si to seberu. Nestěžuju si to vůbec. Dneska je to moje asi třetí, čtvrtá hra. Opravdu před videem jsem si dal tak 2-3 hry. Jenom tak, abych potrénoval, zkusil. A jako neříkám, že se mi nedařilo, ale nemůžu říct, že se mi taky úplně dařilo. Takový průměr. Vin jsem nedal, takhle jo, takhle to shrnu. Tady musí být, ne? Pojď. Když ho nezabiju já, tak zóna. Ne. Zabiju já. Snipu nechci. Já třeba preferuju, to mi také můžete napsat do komentu. Preferujete AWPO, anebo huntingu? Já třeba huntingu a nedám na ní dopustit. Protože prostě, tyjo, to je tak skvělá věc. No ale mě to docela spápne ta zóna, je. Nemám čas ho kontrolovat a sbírat to. Ty bandáž bych mohl přepravit společně s míničkama, ale je. Já si jenom chcípnout, než tam dojdu. A taky jsem ve hře hrozně dlouho nepotkal buš a je mi to fakt jako líto. To byla vždycky taková sranda vybíjet ty nouskiny z těch bušů. Buď jsou ty nouskiny chytřejší, anebo lidi z Epiku prostě upravili matchmaking a podle nahraného času a nevím čeho všeho, ještě teďka chytám prakticky lepší hráče. Vlastně kdybyste si teďka stáhli hru a zaplí úplně na novém účtu, tak je možný, že tam každý druhý hráč bude mít keř na sobě, no, takže
bandáže, kravina, kterou vždycky nechávám ležet. A teď bych se za ní rozkrájel, tyjo. Už jenom 8 lidí a tady borec? Ty vole. No stejně musím do zóny, ale já tam nechci tudy, já to oběhnu tu zónu. Šmanko, to měla být hlava. Ježiši. No jo, tak jasně, že jo. Ty vole, ta full damage, to jsem docela risknul, co? Jako 12 zápe, on mi nedal do shieldu ani jeden hit. A ještě hral double pump. Tak to je docela frajer, no. To je docela frajer, ale fakt nechci jít přes tuhle vodu, já se skočím. Fakt nechci jít. A vlastně, když jsem skákal, to jsem mohl skočit rovnou do zóny. Že jo? Já mám ten campfire vlastně. Já jsem na to úplně zapomněl, tak ten si hodím, no. A bandáže tamhle. No. Mám dost materiálu, já se tam takhle do toho dostavím. Protože jako v top 5 se brouzdat, ale být pod vodou. To nejsou... Jak jsem mohl myslet? Že tohle jsou Pane bože. To by mohlo stačit. Počkej, to už bylo do mě, jo. Který frajer? Tak to čau, já tady nemůžu bejt. Ty jo, tak to jsem z těch jako no. Já vůbec nevím, odkud ty rakety šly, jestli tady někde ze spoda. Zleva někoho slyším? Já vůbec nevím. Ale ten campfire jako pomohl dost, no. Ještě jsem tam mohl vydržet. Ne, nemohl, jako vyskočil jsem, ale ještě mě mohl něco dát ten campfire trošku. Já nechám, ať se vyfajtěj. Mně to nedělá problém. Takže jeden, dva. Tři jsem já a ještě dva někde. Ale mám hlad. Ty jablka jsou docela záchrana tady, ale ještě jedno, ne? Někde. Jo. Dobrý. Jako když jsem u toho dropu, tak ho taky vezmu. Tak teď bych poprosil velký shield. Děkuju. Cože? To bylo ještě za... Odkud to bylo zase? Já fakt nevím. No dobrý, těch 75 mám. 75 shieldů. Zlatý AVP, já si ho nevezmu, ale vezmu si asi ty trepy. Protože prostě trepy teďka... Ve hře bandáže ty nechci. Ne? Ne? Tak ještě jednou. Čtyři lidi alive. Dva tamhle fightili, dofightili. Co znamená raz, já dva. Takže furt nevím o těch dvou. Ježiši Kriste. Já jsem v zóně. Já zůstanu tady, ale postavím si novou bázu. Já běžně takhle nekempím, ale mě fakt záleží na to, abych měl... Na tom, abych měl ve videu win. Takže tak. Jsem na tu hru moc rychlej, nebo co? Je tady teďka někdo dá takovou šlupku do těch zad. Že se rozbrečím normálně, já to úplně vidím. Ale on mě nesundal, tu bejzu. On prostě vystřelil jednu raketu. Jo, tak jde po mně. Teď mi to stojí na jednom. To je přesně to, o čem jsem mluvil. Scar, hezky, dobrý. Tak jo, mám trošku víc materiálu, to se hodí. A mám tady borce.
Kámo, ne! Jako 8 kilů dobrý, no. Já jsem byl prostě nízko, já jsem mu nechal ten high ground, jasný. Jsem se měl jít líp zastavit, jo. Fajn, dobrý. Ty krávo. Promiň, to bylo fakt hnusný. To si děláš prdel? Já tam omylem skočil, ne, k němu říkám fajn, tak jsem tam dal hlavu a on mě taky, no. Buff. Kámo, já se o tom bavit nechci prostě. Já chci zabít pistolkama. Ne. Kašlu na to, nebudu dělat blbosti. Víte, proč jsem začal přebíjet? Protože už jsem měl skoro jistý, že je ten týpek mrtvej. Já budu brčet. Už jsem se prozradil. Proboha, já jsem tak mrtvej. Dej mi chvilinku, jo? Na chvilinku se zastav a dostaneš tam hlavu. To si děláš prdel! Proč já tuhle hru ještě hraju? Dobrý, díky, že jste sledovali tohle video, doufám, že se vám líbilo, pokud jo, pokud se vám líbí, jak umírám, tak nezapomeňte dát like. Do příštího videa se vezmu nějakého hosta, takže tam už ten vid konečně bude, doufám, musím se nechat potát trošku. Prostě ne, nejsem dobrý hráč Fortniteu, vím to, ale tak aspoň, že jste viděli, jak umírám, to mi taky přijde docela zábavný. Mějte se krásně, těším se na vás zase u dalšího videa a nazdar.